Dobrý den, já jsem Matěj Kotrba, jsem IT headhunter a vítám vás u podcastu Fakapy v IT. Ten je určen jakýmkoliv IT expertovi nebo IT manažerovi. Moji hosté v podcastu sdílí, jaký největší fakapy za svoji kariéru v IT udělali nebo zažili, jak je vyřešili a jaký z toho plyne ponaučení pro vás, posluchače. No a dneska s námi sdílí svoje IT fakapy, Petr Bechyně, Head of IT mediálního domu ekonomie. Takže příjemný poslech a jdeme na to. Petře, vítej ve studiu, ahoj. Ahoj Matěj, děkuji za pozvání, zdravím taky všechny posluchače. Rádo se stalo. Já musím na úvod říct, že mezi sebou máme takovej, bych řekl, jako kontinuální fuck up našeho scházení se, kdy jako opravdu tady je někdo, kdo nám jako fakt nepřeje a vesmír nám to sesílá, protože my, když se máme potkat, tak se potkáme pozdě, anebo se nepotkáme vůbec. Já bych se chtěl apelovat na toho člověka, co to dělá, a nepřeji to tak, aby s tím přestal, nebo se obrátíme na temné síly a, a také. <laughs> jo, přesně. Takže vlastně vlastně poslouchat. Dneska být to dobře dopadlo. Tak... rádi, že jsme, že jsme tady, že jsme se popotkali a můžeme sdílet ty příběhy. Tak. Petře, já to zkrátím, tvoje intro, jako tvůj backup je v PHP, kdy ty jsi začínal s PHP a v IT v obecně nějakých 12-13 let zpátky v Liberci tehdy, s tím, že dneska jsi head of IT, mediálního domu ekonomie. Co se mi líbí, ty jsi zároveň vedle toho ještě jakýmsi jako ambasadorem a organizátorem srazu PHPkaři, což je hostovaná akce ve firmách s PHP vývojářem a různý workshopy a tak dále. To se mi líbí. Je to tak, já se snažím vlastně to, co mi komunita okolo PHP dala, taky to trošku vracet, aspoň formou takovou, že se snažím poslední dobou organizovat teda pražský srazy, oslovat firmy, jestli by nechtěli u nich uspořádat PHP i sraz, vlastně pozvat sobě ty vývojáře. Jo, jo, souhlas, to se mi strašně líbí. Pojďme na ty příběhy. Ten první, který jsi vybral, je příhodně z tvých začátků vlastně z Liberce, kdy jste jako v jednoduchosti řečeno s kamarádama tehdy udělali jako první internetovou agenturu vaší a začíná si v tom vývoji. Co tam byl ten fuck up, nebo o čem je ten příběh? Tak je to, jak říkáš, vlastně byl to takový můj první velký profesionální job, kdy jsme během výšky sedali dohromady parta šikovných lidí, každý k tomu přispěl nějakým střípkem a dohromady se nám podařilo dělat docela dobrý biznis. My jsme měli dobrý timing, protože to bylo v době vlastně ekonomické krize, takže uh, protože to bylo na Liberecku, což si myslím, že je docela důležité ještě říct, uh, nebo v Liberci teda přímo, tak ty firmy vlastně se najednou poprvé začaly upínat na ten online, protože zjistili, že jim padají tržby a zjistili, že tam je nějaký prostor. Nám se dařilo, dělat dobrý obchod. My jsme ve v finále jsme prodávali to, co jsme se sami naučili. Nebylo to o tom, že bychom někde měli nějaký seniorní kolegy nebo že bychom měli zkušenosti z nějakých velkých, velkých podniků, ale přicházeli jsme si na to sami a to byly ty limity. Mm -hmm. Rovno pojďme na ten fuck up, co se nám povedlo. Samozřejmě jsme jich udělali celou řadu, je to teďka asi 8 let možná, co jsem z toho Liberce odešel, už to z hlavy úplně nevím, a, ale jeden mi třeba tam zůstal do teďka takže ten se zarel hodně hluboko. A to když jsme dělali takovou kampaň uh, pro, dokonce si myslím, že tam byly nějaký pojišťovny a banky, jo? to jsme mm -hmm. se dostali docela z Liberce na tu dobu jako študáci vlastně, daleko, mm -hmm. A byla to taková kampaňovka a my jsme sbírali kontakty, to byl vlastně cílem té kampaně, oslovit nějaký zákazníky a do databáze si uložit, tenkrát ještě ani GDPR se neřešilo, takže uložit si nějaký mailovky, aby to potom mohli komunikovat. A my jsme vlastně úplně poslední den ještě zjistili, že nějaká malá drobnost tam chyběla, tak jsme na to udělali hotfix a nasadili jsme to, šli jsme domů a super, že jo. No a někdy po týdnu, když ta kampaň skončila, to znamená, vyčerpali se všechny kanály, které tam přivedly ty návštěvnosti, tak e, přišla zpráva, hele, tak nám vytáhněte ty data, tak jsem říkal, jasně, trivka, odevřel jsem si teda tu, tu konzoli, začal jsem tam lejt ty data z té databáze a oni byli hotoví za 0, asi za 0, 20 milisekund. A co? A tam nebylo vůbec nic. My jsme neuložili ani čárku, protože ten hotfix, jak jsme udělali, tak protože jsme to tak trošku lepili a bylo tam vlastně, teď trošku budu mluvit programátorský, programátoři budou vědět. My jsme tam měli nějaký MySQL dotaz a my jsme v něm udělali překlep, prostě tam byla nějaká čárka navíc, takováhle malá drobnost a, a nikdo se toho nevšiml. A to protože se to se nemá stát, nebo stát se takhle. To se, to se samozřejmě stává, ale jako profesionálové na to mají spoustu nástrojů, který to odhalej a odhalí to na konci kampaně extrémně pozdě. Takže to byl fuck up, který se mi hodně, hodně zadal pod kůži, protože když jsem to potom musel reportovat mým kolegům, co se stalo, tak v podstatě člověk jako nemá slov. Jak, jak by to vlastně omluvil, jo? To, to prostě úplně cítí, že takhle to dál nejde dělat. A ta, to se tomu dostáváme, ta příčina toho, kromě samozřejmě jako nepozornosti a prostě běžní jako programátorský chyby, tkví teda právě, jak, jak, jak ty mluvíš, v tom, v tom, té profesionalitě tý služby, v těch nástrojích, okolo který tohle to hlídají a vůbec jako o tom levelu toho, kde jste nebyli. To je no ta tak příčina. Byla to samozřejmě chyba programátora, protože programátor nesmí udělat chybu. <laughs> ne, fabuluju. Programátoři právě dělají dělaj chyby docela často a, a musí mít právě nějaký nástroj, který na to upozorní. A, to my jsme tam vlastně neměli. začíná to už třeba tím, že bychom měli testovat, pořádně testovat, ať už třeba mít ten kód napsaný tak, aby se dal testovat jednotkově, což je ta úplně jakoby nejnižší úroveň, nebo jakoby z tohohle pohledu biznisový je to za nejnižší úroveň, když si testují nějakou jednotku, že to funguje, pak jsou nějaký integrační testy, user acceptance testy, ty UATčka, to znamená, že to nikdo půjde a prokliká to, nebo můžou být automatizovaný. Jako dneska je těch nástrojů opravdu už hromada, my jsme tenkrát nedělali vlastně nic, my jsme si to proklikávali sami ručně. Vždycky taková do dobrá hláška, kdo říká, že netestuje, tak ten testuje právě nejvíc, protože mm -hmm. když tokoliv upraví, tak si to musí jít proklikat a zkontrolovat, jestli to funguje. Tak takhle jsme přesně ten testovali. No a samozřejmě ten hotfix to byla drobnost, dv dvě čárky jsme tam dodali, že jo, no, bohužel jsme měli na jenom jednu. Mm -hmm. A tak nám to uteklo. Takže jedna věc jako, jasně, ta profesionální testování, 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 monitoring asi nějaký, jo. Přesně tak. E, není to jenom teda o testování, ale je potřeba mít nějakým způsobem vyřešený nějaký třeba staging, to znamená, když už to jde někdo ručně vyzkoušet, tak aby se vlastně ne... Ještě to povím jinak. My jsme testovali často ty věci přímo v produkci, což znamenalo potom do té produkce to zase odmazat. Protože mít takzvaný staging, to znamená, že mám víc nějakých instancí, kterými běžejí, je poměrně nákladný a složitý a drahý a my jsme se tady ty věci tenkrát nenaučili prodávat. My jsme vlastně o tom nemluvili, neuměli jsme tomu klientovi říct, tohle to tady vlastně je součástí té dodávky a vy si za to chcete zaplatit, protože když nám, to ne, když nám do to nezaplatíte, my to neuděláme, tak se může stát třeba něco takového. Mm -hmm. to, to jsme tenkrát ještě nebyli tak daleko, aby jsme to dokázali jako prodat, jako, mm -hmm. jako důležitou mm -hmm. nezbytnou součást, takže jsme to neměli. A protože je něco složitý dělat, tak to pak člověk prostě nedělá. To je jak když někdo píše jednotkové testy, který tam jsou napsaný, ale nikdo jiný musí pustit. Tak když se nepustí sami, automaticky při každém zásahu, tak jak kdyby nebyly. Tak to je podobný princip. Mě možná zajímá a věřím, že i posluchače to řešení, jak jste to vyřešili, protože já si dokážu představit, že to jako řešení jako nemělo. To se prostě jako ty data přišli, že jo, neměli hmm, jste je. Prostě hmm, tam opravdu ta zoufalost ve mně zůstala asi do teďka, když člověk kouká do všech možných logů, backupů. A že jo, jeden z dalších věcí, kterou jsem ještě nezmínil, jsou třeba mít vyřešené nějaké backupy, aspoň ty databáze. Sice když je tam chyba, do té databáze nic neplyne, tak bychom zálohovali každý den nebo každou hodinu stejně nic, ale jedna ještě z důležitých věcí, mimo teda stagingu, testování, monitoringu, také mít ty backupy. A tady ty věci opravdu jsme tenkrát moc neuměli, no a opravdu by bylo dobré tady ty věci si zajistit, pokud člověk nechce se v tom jako upíct. U nás už to řešení vlastně bylo na snadě, <laughs> nebo respektive byly dvě. A tam se se právě trošku už neschodli s tou vizí, jak to dělat dál, protože potřebujete nějakým způsobem jako posílit ten tým vývojářů, těžko jim rozdávat ty knížky, naučit se to. My jsme samozřejmě ty věci znali, já jsem jako to znal ze školy, znal jsem to z nějakých přednášek, ale nevěděl jsem, kudy začít a nevěděl jsem, co je důležitý, co je první. Mám mít monitoring nejdřív pořádný, nebo mám mít zálohy, nebo co. A je tam toho tolik, že vlastně člověk nezačne. Takže by to chtělo nějakého seniora, který přijde, rozkouká se a hnedka mi rozdá úkoly a vlastně mi to pomůže vyřešit za čtvrtinu času, tudíž to zvládneme udělat celkem rychle. Ale na to jsme neměli úplně prostředky, tenkrát to nebylo takový to, jako že mám startup a v tom startupu vlastně nám chybí peníze, tak si jdeme za nějakýma investorama a řekneme si o ně, uděláme to a pak se to nějak snad i vrátí. Tenkrát jsme si na všechno museli, jako jsme si chtěli na všechno vydělat. Rozumím. Tudíž tam byly dvě cesty. Jedna cesta byla na to rezignovat a jít jiným směrem, druhá cesta byla, no a tak to vlastně jako dopadlo, uh, protože jsme se v tom nepotkávali. Uh, v tom dalším vzhledu. Já jsem, jako se, já jsem chtěl najít nějakou cestu, jak, jak se dostat k tomu, aby jsme mohli dělat ty technologické velké věci. Uh, úplně jsme tam s klukama nezdíleli ten pohled, takže ty šel pryč. jsem šel pryč. Šel jsem do Prahy, šel jsem se učit na těch velkých projektech, učit se programovat velké věci. Kluci šli dál svojí cestou, v podstatě se vyhnuli tomu, aby dělali nějaké složitější technologické věci a naopak se hodně rozvíjeli dál v marketingu a v různých kampaních, copywritingu. A oni to dělají moc dobře, já jsem je sleduju, my jsme se přátelíme, vídáme se občas a jako dělají dělaj pecky, no, ale úplně jiným směrem, než mm -hmm, jsem já chtěl, mm -hmm. takže jsme to vlastně vyřešili takhle. Rozumím. Já si dokážu představit, když jsme se tam jako bavili předtím, že to byla asi taková i dost jako blbá fáze, vlastně, že si jako přemýšlel, co dál, jestli do Prahy nebo tam, že jsi možná být i z té práce programátora jako trochu vyhořelej. Je to tak. A to je vlastně takový malý ještě mikro, mikrofakap, možná mikrofaka pro lidstvo a makrofakap pro člověka, kdy vlastně člověk, já už jsem v té době programoval asi 8 let, já jsem úplně nezačal v té agentuře, já jsem vlastně dělal weby už jako takový řekněme, freelancer dnešními slovy. A už, už jsem vlastně jako bastil to pHP že, a podobně. Mm -hmm. No a já jsem si vlastně uvědomil, že mě to prostě nebaví, ta práce. Že už ji dělám jenom proto, že ji dělám dostatečně dlouho, takže mi vydělá. A říká, že jsem, jsem já budu dělat, je, tak já začnu pěstovat rajčata, třeba, to by bylo fajn, lidi, já o tom nic nevím, jo, tak budu úplně na začátku. A tak jsem na tím furt tak špekuloval, co udělat a nakonec teda jsem se rozhodl do té Prahy a to bylo úplně nejlepší rozhodnutí, protože jsem si prošel nějakýma firmama, byl jsem třeba ve velké agentuře, v Etneteře, pak jsem teda narazil na Jirku Koutního, přidal jsem se k němu do startupu Kulabim, to pro mě bylo jako opravdu, řekněme, jako takový breakthrough v té kariéře vývojáře, protože jsem se naučil programovat Jednotkově testovatelný, takový čitelný kód, opravdu najednou místo dlouhatánských špaget jsme psali tisíce tříd, který jsme pokrývali a testovali. To začalo neskutečně bavit. Já jsem se do toho mm -hmm. ponořil, že jsem pak měl vytrakovaný asi 300 hodin měsíčně. Mm -hmm. A asi bych to doporučil každému, kdo si třeba jako říká, ty jo, ta práce vlastně moc nebaví. Tak se třeba zamyslet, hele, tak co kdybych to šel dělat někam jinam, zbalit tu odvahu a jít ani ne třeba za penězma, ale jít někam, kde mě to jako naučí dělat tak, aby mě to znovu začalo bavit. Definovat si to, co mě na té současné práci nebaví, co naopak bych od toho jako očekával a zatím vlastně cíleně jít a najít si to. Souhlas. Asi bych úplně neřekl přesně, že bych byl schopný definovat, co přesně od to chci, jenom jsem obecně věděl, že takhle to dál nejde Nechci. a nebaví hmm. mě to. Rozumím, rozumím. OK, uh, pojďme k druhému příběhu, ten je více technologický je nazván, nebo nazval si ho něco jako, že tak vlastně jako při volbě technologií jako vůbec někdekoliv jako na projektu a, ne, a ne, jako nedělejme věci jenom proto, že je známe, ale dělejme prostě ty věci, které na to dané řešení dávají smysl. Teď jsem, tak. to asi, teď jsem to asi dost vystihl, ale jako mě by zajímal nějaký konkrétní by case a situace, který můžeš ty popsat ze své práce a praxe, kterým hmm, jako hmm. dochází typicky ve firmách a na to si dávejte posluchači pozor. No, já jsem si tenhle ten příběh nazval jako špatně rozdané karty. OK. <laughs> Teď jako mě to napadlo před chvíli, se přiznám. já jsem vlastně přišel do startupu, který už byl rozběhnutý. Klukům se už podařilo vlastně prodat nějaký MVPčko, úplně celkem jednoduchý, nebo my jsme to zpětně nazvali MVPčko, on to byl možná první pokus, nechci to úplně rozebírat do detailu. Co jste okay. A teďka jako bylo v plánu, teda pojďme to udělat znova lépe, Uh, přiznám si, že vlastně nevím, jestli o tom tenkrát věděl i ten, uh, i ta, ten odběratel toho, ale... Teď už se to no, dozví hlavně, no, jo? no snad, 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 to bude v pohodě po těch letech. Uh, každopádně uh, tam byl tenkrát špatně nastavený ten technologický stack. Já jsem to vnímal, já jsem tam přišel, zjistil jsem, hele, tady, tam bylo, já zkusím i konkrétní, protože půjdu, trošku půjdu, jako víc do těch jo, technologií. Jo, tam šlo o to, že databáze byla navržena jako Mongo, jako NoSQL a to byl případ úplně typický, kdy budeme potřebovat nějaký složitý dotazy a vytahovat různé relace přes n entity a podobně. Takže to bylo na SQL, -ko. ideálně třeba Postgres, nebo aspoň MySQL, cokoliv takového. Jenomže kluci už, co tam byli přede mnou, se rozhodli, že to uděláme v tom Mongu, že s tím mají zkušenosti i vývojáři, co tam psali mobilní aplikace, Long story short, já jsem do toho naskočil, viděl jsem, že se brutálně jako blíží ten deadline, kdy to máme dodělat. Věděl jsem, že to je asi trochu špatně, ale nešel jsem do toho. Prostě jsem si říkal, že není čas, prostě nějak to uděláme a uvidíme. No. Tak, tak jsme šli do toho a samozřejmě, co se nestalo, tak když to šlo do produkce, tak jsme velmi záhy zjistili, že je to extrémně špatně zvolená technologie a museli jsme to celý přepisovat. To znamená, takové moje poučení, pokud jako máte nějakou jasnou technologickou vizi, kterou máte opravdu podloženou zkušenost na že víte, že to prostě nebude fungovat, tak se toho držte. A rozhodně, rozhodně když narazíte na odpor ostatních, tak se snažte vysvětlovat, snažte se si napsat, udělat si nějakou tabulku pro, proti. A Challengeovat debatu, že jo? Je, je to ne? tak, no. A dokud prostě v tom nedajdete oporu těch ostatních. A rozhodně si neříkejte, hele, teď na to kašlem, hlavně ať už to je. Nebo oni to ví líp než já, jsou tady díl, takové no, ty nelogické argumenty. To, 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 jsem, to, to, tam ani nepadalo, já jsem opravdu do toho zase až tak moc neril, když jsme se po jednom mě nedomluvili, tak jsem říkal, hele, nic, tak prostě uděláme takhle. Ale já se to promiň, že to skáču, já si to dokážu představit docela i reálnou situaci ve firmě, kdy prostě příklad jako firma si nahajduje a to jedno koho, vývojáře, testera, jakýkoliv jako konzultanta s cílem prostě pojď nám sem pomoct s nějakým řešením nebo pojď nám sem technologicky poradit. Architekt, jako kdokoliv, on tam přijde a teďko vlastně může hypoteticky narazit na to, že ten tým řekne, Ježíš, tak jako tady je ten nový člověk a my víme, jak tady máme dělat, ty nám nerad, protože tohle to funguje dlouhodobě. A to je právě ten kleč, kdy prostě on je musí nějakým způsobem jako v úzovkách nakoupit pro sebe pro to řešení, protože on ví, proč to dává smysl, že jo. No jasně, ale když jsem najatý jako externí konzultant, který má vyřešit nějaký takovýhle problém, tak s ním jako by definition počítám, že jo. Já jsem tady byl vlastně součástí toho, toho týmu, součástí té tý, tý firmy, to znamená, tam je ten příběh trošku jiný a myslím si, že to není úplně všechno, co se nám tam podařilo, podařilo fakapovat. <laughs> Další věc ještě byla, že jsme vlastně ten tým měli sestavený jenom z juniorů, nebo jako byla tam malá většina lidí juniorních, a byl tam se mnou jenom další jeden jediný seniorní člověk, který, když pak ten projekt nějak běžel, bylo to nějak kolem zrovna spouštění té produkce, tak se nějak nepohodnul s ostatními, zejména teda jako s vedením tý, toho, toho, startupu a vlastně nechali jsme odejít. To považuji jako, jako druhý obrovský fuck up, protože možná by ten první pak nebyl ani tak strašně znán, kdyby, kdyby jsme tohle nedopustili. A vzhledem k tomu, že jsme tenkrát teda ho nechali odejít, tak to dopadlo tak, že jsem tam vlastně zůstal sám, takže já jsem pak tu migraci z toho a to přepisování z toho Monga do té MySQLky dělal de facto sám, protože ty univerzity na to úplně nestačili. Já jsem tam rozdával samozřejmě nějaký úkoly, kterými mi byli schopný pomoct, ale celý to stálo a padalo na mě což není úplně dobrý, takže to bych možná řekl, že byl ve finále ještě větší fuck up uh, a poučení z toho je prostě opravdu se snažit udržet ten tým, i když to trošku skřípe a víte, že to prostě dlouhodobě nedává smysl, snažit se prostě nějak lidský domluvit, dotáhnout to do nějaký fáze a teprve potom jako volit nějaký takovýhle drastický řešení. Pojďme k poslednímu příběhu, Petře, a ten se týká jako tvý poslední štace v ekonomii. Já jsem slyšel, že tam jako jste za poslední dobu rozeslali nějaký jako divoký maily. To se no. týkalo čeho? Je, je, to tak, tak my tam vlastně rozesíláme milu docela dost, vlastně ekonomie jenom pro posluchače, který nás neznají, tak my děláme vlastně aktuálně CZ, děláme Centrum a, a, i hned, což jsou vlastně hospodářky na webu. Na tom Centrum je samozřejmě e-mail, asi ho známe skoro všichni a tam je taky takový to rozhraní webový, ten webmail, přes který se do něj můžu podívat a podeslat přijmout poštu a všechny ty věci, co umí dobře Jen uh, z ajťáků. <laughs> uh, nicméně tu a tam, vzhledem k tomu, že to má stále, opravdu teď nemyslím, že můžu říkat čísla, ale má to jako hodně uživatelů. Byl jsem hodně překvapený, kolik jich tam máme. Uh, myslel jsem si teda, že to je trošku mrtvější, než jsem do ekonomie přišel. Mm -hmm. uh, tak každá vlastně v malá hloupost na takovýhle velikánský jako návštěvnosti nebo uživatelský základně znamená potenciálně problém. Takže nám se to děje celkem často, že se něco jako nepovede a je, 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 může z toho být škandál. Mm -hmm. A tady se teda nepovedlo co? No. Za, začalo to celkem nevinně. Je to teda docela čerstvý, jo, to je vlastně, já jsem si říkal, ať něco pořád z paměti, dal jsem taky něco z čerstva, co se už podařilo letos za mimo působení v ekonomii vymňouknout. A stalo se teda to, že kluci vývojáři upravovali regulární výraz, který, což je takové jako, a nevím, jestli to tady vysvětlovat, když tak si to vygooglíte. Jasně. Dáme chvíli prostor vygooglit. A ten regulární výraz, co tam kluci zapisovali, tak měl na starosti vypisování URL adresy odkazu v tom mailu. To znamená, že na něj kliknu, tak aby byl klikací a odevřela se mi ta webovka. Tam se něco malinko to nepovedlo a on, on ten regulární výraz ukousnul asi čtyři znaky z konce. Mm -hmm. Což znamená, že s většina odkazu vlastně nejde klikat. Ještě OK, našteme uživatele, je to teda hodně blbý. Přijdem na to samozřejmě rychle, že to nefunguje. Ale nic horšího se nestane. Nic horšího se nestane. Že? No, ejhle, stalo se. E, totiž my jsme měli takový příběh, paní učitelka, protože to bylo během té nejtuší korony, ono se to teda pomalu zase vrací. Mm. Ale paní učitelka posílala téma rodičům nějaký e-mail e, s nějakým instruktážním videem. A protože to byla paní učitelka šikovná, tak znala různý zkracovače URL, nějaký bitly, já už teď přesně nevím, co to bylo aby, aby to teda nebyl tak dlouhatánský odkaz, tak to zkrátila a rozeslala jim to. No a mezi těma žákama a, a rodičema bylo docela dost uživatelů centru mailu, tak se přihodilo, že si to odevřeli právě v tom webmailu a ty poslední čtyři znaky tam chyběly. Co člověk nechtěl, tak na tom bytli ty odkazy zkrácený o od čtyři znaky jsou stále platné. Mhm a vedou někam jinam A zrovna, jak na potvoru, tam nebylo to instruktážní video, ale vedlo to na nějaký video pro dospělý. Takže tak v konečném důsledku se stane to, že přišli rodiče, rozklikli si mail od paní učitelky, tak tady máte návod na cvičení s dětma, nebo já teď si vymýšlím, jo, a bylo tam tohle z toho. No. Ale ono ve finále, když trochu odvočím, ono to vlastně svým způsobem je instruktážní video, akorát jako pro jinou sortu lidí. <laughs> Malinka, to jsme netrefili cílovku. No. Nebylo, to úplně, nebylo to opravdu feature, byl to teda bug jako blázen. No Jak a... se z toho poučit? No, no. Ano. Tak samozřejmě jako z, z pohledu IT za nás je to neodhalená chyba, což se děje, jsem o tom mluvil úplně na začátku, tak i na takovémhle velkým profesionálním projektu se to prostě může stát, že uděláme hmm. chybu i přes všechny automatizované testy, UATy a tak dále, ale to je zase daný prostě tím, kolik těch dat tam proteče. Jo. A my dokonce tam je, jako já co bych doporučil, pokud něco takového se vám stane, tak určitě se zkuste zavíst automatizovaný testování, protože vám ušetří čas. Jak o tom už jsem hovořil. My tam ale automatizovaný testy máme, přesto nám tenhle ten case utekl. Tak co s tím? No tak musíme testovat líp, že jo. Musíme se z toho poučit, rozhodně se to nesmí opakovat, takže musíme přidat pár test caseů, jo tam jsou takové featurey třeba toho PHP unitu nebo J unitu, jsou jako data providery, kterým jsem schopný ten test nakrmit, aby mi neprošel dva scénáře, ale projde jich třeba rovnou 50 a opravdu jich tam navýmýšlet celou řadu. Tak teď už tam máme teda i case na zkracovače, aby se to nemohlo opakovat. No. A já si myslím, že zároveň takový ještě z toho druhý ponoučení, taková linka je softovější a to je, to je možná taková jako, taková jakoby krizová komunikace, kdy prostě hmm. jako vlastně chyby se jako dějí a vlastně jediné, co můžeš taky nestrkat hlavu do písku, jak se říká, ale prostě jako jít nepřímo tomu problému, omluvit se, omluvit se o tu chybu, která se stala, která už se jako by vícekrát nestane a, a jít s tím prostě transparentně asi ven, ne? Je to tak. Je to někdy trošku složitější tohle to, než si vlastně vysvětlím v banáku, co se přesně stalo může někdo stihnout zavolat už i naštvaný dřív, protože to ví dřív než ten manažer. V tomhle konkrétním případě právě ten hroštílený pan ředitel si volal vlastně s člověkem z představenstva, se Štěpánem Burdou. ten naštěstí je komunikačně velmi dobře vybavený a nedělal to poprvé. A takže si to nějak vysvětlili, že, chyba, že to nebyl určitě žádný záměr, nebo že to není nějaká, řekněme, revolta z naší strany, ale ale že šlo prostě o hloupou chybu, která zrovna s chodou okolností, že se takhle setkalo 50 různých proměných, tak vyústila v tohle z toho. Takže tímto se jim ještě jednou omlouváme, jestli nás poslouchají. Prostě může se to stát. Samozřejmě, jak se říká, člověk, pokud opakuje chyby, že jo, tak, tak je hlupákem, tak už takovouhle chybu opakovat nebudeme, ale může se stát, kdo ví, co ještě jiného. Petře, zkus mi závěrem vysypat takový jako kros po naučení z těch všech jakoby příběhů a z té jakoby kariéry. Dokázal bych jako něco vystihnout prostě jako v jedný větě, s čím bychom se rozloučili? To testování, testování je samozřejmě extrémně důležité, Já jsem velký propagátor testování, ale pokud mám říct něco na závěr, napadá mě taková prostárna, ale to asi říct, ale důležité je se z toho nesesypat, když je nějaký fuck up, protože právě přes ty fuck jdu dál, učím se a příště budu chytřejší takže nese si se z toho. Petře, moc děkuju, že jsi takhle udělal takovou výseč příběhu z tvojí kariéry. Bylo to určitě moc poučný pro posluchače. Děkuju ti za to, za otevřenost a ať se ti daří. Matěj, já moc děkuju za pozvání, byl mi potěšením a zdravím ještě jednou všechny posluchače. To je z mojí strany dneska všechno. Já vám děkuji za poslech, za sdílení a odběr podcastu a naslyšenou příště.